Tak Ondřej, moc děkuju. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jak Ondřej už předestřel, tak bych vás seznámil s tím, jaké priority v oblasti digitálního vzdělávání máme na té evropské úrovni, ale samozřejmě především na té úrovni národní. A zároveň bych vás seznámil s tím, co v oblasti digitálního vzdělávání výhledově chceme řešit, na co chceme zaměřit pozornost. Plus bych se zároveň zmínil i o aktivitách, kde se snažíme spolupracovat s různými aktéry v oblasti digitálního vzdělávání, a to teda nejenom na úrovni státní nebo veřejné správy, ale jde i o spolupráci se soukromým a neziskovým sektorem, což osobně považuji za jeden takový klíčový předpoklad tomu, abychom se opravdu byli schopni pohnout z místa a abychom dokázali úspěšně čelit některým těm výzvám, které před náma stojí. Já bych velmi v rychlosti shrnul to, co se děje na té evropské úrovni. Předpokládám, že jste všichni asi aspoň minimálně slyšeli o tom, že existuje něco jako akční plán digitálního vzdělávání pro roky 2021 až 2027. Ten akční plán se v zásadě soustředí na dvě oblasti. Tou jednou oblastí je rozvoj digitální infrastruktury škol a vlastně i oblast, která souvisí s integrací a s využíváním digitálních nástrojů ve vzdělávacím procesu. A ta druhá oblast se potom týká primárně rozvoje digitálních dovedností, ale třeba i informační gramotnosti, která vlastně i teď v souvislosti s využíváním nástrojů AI nabývá dost výrazně na důležitosti. Zároveň se v té oblasti potom řeší i věci související třeba s přípravou na trh práce, respektive s poptávkou na trhu práce. To se týká třeba poptávky po odbornících v oblasti ICT, kde asi taky všichni vidíte, že ta poptávka v podstatě exponenciálně narůstá. A to teda nejenom samozřejmě v České republice, ale i v zahraničí. To, co se teď aktuálně hodně řeší na evropské úrovni, je takzvaná evropská digitální dekáda, což je vlastně soubor nějakých společných digitálních cílů, kterých bychom měli naplnit v koordinaci s komisí a těmi ostatními členskými státy do roku 2030. A pro oblast digitálního vzdělávání jsou tam vlastně stěžejní dva cíle. Tím jedním je zcela nepřekvapivé rozvoj digitálních dovedností, kde bychom měli do roku 2030 dosáhnout stavu, kdy na té evropské úrovni bude základními digitálními dovednostmi disponovat aspoň 80% populace, což je poměrně ambiciózní plán, nebude to zase tak jednoduché. A tím druhým cílem je potom příprava právě odborníků v oblasti ICT i s důrazem na navyšování podílu žen v těchto profesích, kde bychom do roku 2030 měli mít připravených a vytrénovaných 20 milionů odborníků. Aktuálně té evropské digitální dekádě připravují jednotlivé členské státy svoje národní plány, ve kterých si vlastně připravují strategii, jak by měli těch stanovených cílů dosáhnout. To, co bych tady chtěl explicitně vypíchnout z té evropské úrovně, je otázka podpory a rozvoje digitálního wellbeingu, protože to je téma, které na té evropské úrovni hodně rezonuje. Předpokládám, že jste asi zaznamenali, že ke konci českého předsednictví byly přijaty závěry Rady EU o podpoře wellbeingu v digitálním vzdělávání, což z podstaty věci se zaměřuje teda na bezpečné zdravé využívání digitálních technologií v kontextu duševního zdraví, ale i v kontextu bezpečného chování v kyberprostoru, respektive prevence nějakého nežádoucího rizikového chování, jako je kyberšikana, kyberstalking, sexting a podobně. A i v této oblasti je teď docela živo na té evropské úrovni. Evropská komise teď připravuje poměrně velkou mezinárodní studii, která by neměla poskytovat jenom informace o tom, jak si v té oblasti vlastně jednotlivé členské státy stojí, ale měly by tam vlastně vypíchnout i příklady dobré praxe, kterými se potom ty ostatní státy mohou inspirovat, a zároveň by tam vlastně měly být i formulovány nějaké doporučení pro ty členské státy, které potom mohou zahrnout v rámci svých vlastních politik. Protože je to ale hodně na té evropské úrovni, tak já jsem si tady dovolil vytáhnout pár z mého pohledu užitečných odkazů. Předpokládám, že ty prezentace potom budete mít k dispozici, tak si to můžete prohlídnout. Jednak bych se určitě podíval na Digital Skills and Jobs Platform,
Nevím, jestli to znáte, je to docela dobrá platforma pro sdílení informací v oblasti digitálního vzdělávání, kde se dají dobře vyhledávat třeba informace o možnostech financování z té evropské úrovně. Je to užitečné i z hlediska přenosu příkladů dobrý praxe nebo inspirace. V tomhle ohledu pro vás bude ještě asi daleko víc zajímavější třeba Digital Education Hub, což už je vlastně spíš taková komunita pro sdílení zkušeností nebo právě příkladů dobrý praxe a inspirací i mezi učiteli. A pokud jde o to financování, tak asi stojí za to se podívat třeba i na stránky Erasmus+, kde asi víte, že Erasmus+ historicky vždycky podporoval primárně aktivity v oblasti mobilit, ale tím, že Evropská komise teď klade opravdu velký důraz i na to digitální vzdělávání, tak i v rámci Erasmus+, jsou teď vlastně k dispozici nějaké finanční zdroje, které se dají na ty související aktivity využít. Tolik té evropské úrovni, přešel bych té úrovni národní a začal bych asi tím, že pokud jde o digitální vzdělávání, tak v České republice jsme vlastně teď neměli úplně nějaký ucelený strategický rámec, který by nám říkal, jakým směrem se vydat. Vlastně jsme dlouhodobě vycházeli z toho, co bylo ve strategii digitálního vzdělávání do roku 2020, případně něco okrajově i ve strategii 2030. A tohle byl vlastně důvod, proč jsme i s kolegy z ostatních rezortů, ale i se zástupci vysokých škol, zástupci zaměstnavatelů a právě zástupců ze soukromého a neziskového sektoru v posledních měsících dost intenzivně pracovali na tvorbě strategického rámce pro digitální vzdělávání v programu Digitálního Česka, který se vlastně soustředí na 4 klíčové oblasti. Jednak na rozvoj digitálních dovedností v počátečním dalším vzdělávání, za druhé na měnící se potřeby trhu práce, a to primárně v kontextu narůstající poptávky po odbornících v ICT, nebo třeba i v oblasti kyberbezpečnosti, na snižování rizik digitálního vyloučení, což je taky téma, který bude nabývat na čím dál větší důležitosti s ohledem na postupující digitální transformaci celé společnosti a digitalizace služeb, a v neposlední řadě právě i na posilování koordinace a spolupráce toho veřejného, soukromého a neziskového sektoru, abychom byli vlastně schopni vtáhnout i do toho tvůrčího procesu všechny ty hráče, kteří se v té oblasti pohybují. Protože naším cílem bylo samozřejmě vytvořit něco životaschopného, co budeme schopni implementovat, kdy asi sami víme z historických zkušeností, že jsme tady měli celou řadu fakt jako vymazlených koncepcí, velmi kvalitně zpracovaných strategií, kde jsme pak ale pohořili právě v té implementační fázi. A tak jsme se samozřejmě snažili v maximální možný míře vycházet z toho, co už tady existuje, nemusíme znovu vymýšlet kolo. A zároveň jsme se samozřejmě snažili zohlednit i to, co už se na úrovni třeba těch dotčených rezortů děje, jaký aktivity už se realizují, jaký aktivity se plánují. S tím, že tenhle ten strategický rámec je teď vlastně časově rámován pro roky 2023 až 2027. Když bych měl vypíchnout klíčové oblasti s přesahem třeba do toho počátečního vzdělávání, tak samozřejmě jedna z klíčových věcí je modernizace vzdělávacího obsahu, respektive ty další fáze revizí rámcových vzdělávacích programů, ať už jde teď o tu komplexní revizi, nebo potom o ty revize, které by měly proběhnout na úrovni oborů středních škol, kde tou premisou je samozřejmě to, že vycházíme z toho, co jsme udělali v rámci té takzvané malé revize v ICT, kde se zavedla digitální kompetence, informatické myšlení a nové pojetí informatiky. Na to by to samozřejmě mělo dál navazovat, ale i právě v kontextu AI bychom tam i tuhletu oblast chtěli více promítnout. To znamená možnost využití AI napříč těmi jednotlivými vzdělávacími oblastmi. NPI vlastně teďkon v rámci svého projektu připravuje i vymezení využití AI třeba v rámci oblasti informatiky, i v rámci těch digikompetencí, které by vlastně pak měly být rozvíjeny průřezově napříč těmi vzdělávacími oblastmi. S tím pak samozřejmě souvisí nastavení podpory směrem ke školám, což se netýká jenom přípravy třeba těch modelových školních vzdělávacích programů, které jsou v plánu. Týká se to i tvorby nových učebnic ve vazbě na ten revidovaný obsah.
A samozřejmě se to pak týká i posilování metodické podpory směrem k těm školám, ať už jde třeba o přípravu nějakých vzdělávacích programů, kurzů, posilování nějaké konzultační činnosti, třeba s využitím sítí IT Guru a podobně, o tvorbu podcastů, jako je třeba Kipcast nebo DigiIn, nebo právě využívání platform třeba pro výměnu zkušeností, přenosu příkladů dobré praxe, jako je třeba Digiplovárna. To všechno se pak samozřejmě musí propsat i do přípravy učitelů, do jejich profesního rozvoje. Asi víte, že ministerstvo školství teď s vysokými školami připravuje reformu pregraduální přípravy, kde se snažíme modernizovat to pojetí těch studijních programů, kde by měl být právě kladen větší důraz i na rozvoj digitálních dovedností, na to, aby ty studenti už během toho studia věděli, jak mají pracovat s těmi digitálními technologiemi, s těmi nástroji, jaké jsou vhodné strategie pro využívání těch nástrojů ve výuce i s ohledem právě na to bezpečné využívání. A je to samozřejmě i o rozšiřování nějaké vzdělávací nabídky v rámci DVPP, kde by bylo vlastně ideální, pokud bychom byli schopni víc využívat i některé autoevaluační nástroje, které tady už máme, jako je třeba profil Učitel 21 nebo i evropský selfie for teachers, kde i s využitím těch nástrojů bychom vlastně byli schopni líp zacílit a líp identifikovat ty reální potřeby v tom terénu. Pokud jde o kyberbezpečnost, kyberprevenci a digitální wellbeing, tak digitálnímu wellbeingu a kyberprevenci vlastně už máme rozpracovaná témata pro přípravu revize. V rámci Digikoalice jsme teď aktualizovali katalog kyberprevence, kde jsou k dispozici materiály nejen pro učitele, ale i pro děti a vlastně i pro rodičovskou veřejnost. A s Nukybem plánujeme teď aktualizovat i dávy kyber pro učitele. To bychom chtěli dělat asi v příštím roce. To, co považuji asi za jednu z největších výzev, tak to je otázka udržitelného rozvoje digitální infrastruktury. A to nejenom z hlediska financování, ale potom i z hlediska správy toho vybavení té techniky ve školách a nastavení nějakého backupu, třeba teď s využitím sítí IT Guru nebo i s využitím KIMu. Asi všichni víme, že nejenom v téhle oblasti až moc spoléháme na ty evropské finanční zdroje, což není úplně moc udržitelné, protože výhledově ty evropské zdroje nebudou zdaleka tak štědré, jako byly teď. Zkrátka a dobře, další národní plán obnovy nepřijde. A tohle je něco, na co musíme reagovat. A to nejenom my, ale samozřejmě i ty ostatní státy. Pokud jde o přípravu nějakého plánu udržitelného rozvoje, tak teď se vlastně finalizuje v rámci TAČRu analýza, která by měla být nějakým vstupním východiskem pro to, jak to nastavit. Nevím, jak jsme na tom s časem. Ještě dobrý. Vezmu tady ty další dva body rychlejc. Příprava odborníků v oblasti ICT. Když to stáhnu k regionálnímu školství, tak je to samozřejmě spojený s inovací oborové soustavy. I třeba o možnosti nějaké užší profilace, specializace na úrovni školních vzdělávacích programů, třeba i v návaznosti na pokusné ověřování ke kyberbezpečnosti v oboru informační technologie, který teď dobíhá. Posilování spolupráce škol a firem z oblasti ICT a v neposlední řadě je to i o rozvoji služeb kariérového poradenství v kontextu zlepšování dostupnosti informací nejenom o té vzdělávací nabídce, ale co je vlastně i obsahem těch nabízených oborů v kontextu toho, aby jsme minimalizovali rizika nějaké nevhodné volby, která potom může vést v tom extrémním případu až k tomu, že nám to dítě z toho vzdělávacího systému úplně vypadne. Pokud jde o prevenci digitálního vyloučení, tak všichni víte, že v Národním plánu obnovy jsme měli, nebo ještě máme pořád docela jako velkou alokaci na nákup technického vybavení do škol, na nákup digitálních učebních pomůcek a mobilních zařízení právě pro ty děti ze socioekonomicky znevýhodněného prostředí. To, co v návaznosti na to musíme řešit, a myslím si, že poměrně bezodkladně, je potom i otázka přístupu k internetu, protože i během covidu se nám velmi často stávalo, že ty děti z toho znevýhodněného prostředí sice měly to vybavení, ale měli problém se připojit, takže se pak ani nemohli účastnit té online výuky nebo toho distančního vzdělávání. Z tohohle důvodu bychom vlastně i s ostatníma rezortama chtěli znovu otevřít diskuzi o tom,
jestli by nebylo žádoucí rozšířit skupinu příjemců cenově zvýhodněných služeb od operátorů v rámci tzv. Univerzální služby právě i pro nízkopříjmové rodiny s dětmi. AI, klíčová věc a těším se na další řečníky, kteří o AI budou mluvit. S NPitcherem teď připravujeme plán podpory pro školy, s tím, že samozřejmě navazujeme i na to, co už je teď v běhu pod hlavičkou MPI. A pokud jde o ty věci, na které se musíme zaměřit, tak už jsem to zmiňoval, týká se to i modernizace toho vzdělávacího obsahu. Tam to AI musí být. Je to o podpoře směrem ke školám, to znamená tvorba nejenom nějakých doporučení, ale i guidelines, který jsme třeba připravovali i ve spolupráci s dalšíma iniciativama VIS AI dětem a Eva Nečasová, nebo i kolegyně, kolegové z iniciativy AI pod Prague AI. Je to o nějakém navyšování i lektorských kapacit, potom z hlediska rozšiřování nabídky tematických zaměřených kurzů a podobně. Za ministerstvo školství bychom chtěli výhledově připravit i vzdělávací moduly pro učitele, který by se zaměřovaly právě na efektivní využití nástrojů AI, a to s ohledem teda i na jejich bezpečné využívání, to znamená s přesahem na kyberprevenci a kyberbezpečnost. To, co bych možná ještě explicitně zmínil, a myslím si, že to bude ještě dost zajímavý, to je otázka prevence digitálního vyloučení v kontextu využívání AI. Vzhledem k tomu, že nástroje AI se budou využívat dost masově, tak se můžeme poměrně snadno dostat do situace, kdy se budou v masovém měřítku využívat licencované nástroje, což pak samozřejmě může generovat nějaký rizika rozevírání nůžek mezi těma dětma právě s přesahem na to jejich socioekonomické zázemí. Tady bude asi teď dost důležitý, jak to dopadne na té evropské úrovni, kde se řeší legislativa, která vlastně v tuhle chvíli počítá i z možnosti využití open source řešení, což by vlastně asi byla takzvaně značka ideál, ale uvidíme, jak to dopadne. Jinak, jak jsem zmiňoval tu spolupráci, tak vlastně i ta strategie v tom digitálním Česku vznikla v rámci výboru, o kterém mluvil Ondřej, kde jsou zastoupeny většina rezortů, jsou tam zastoupeny samosprávy, vysoké školy, zaměstnavatelé, subjekty ze soukromého a neziskového sektoru, včetně třeba digitálního Česka, Czechitas a podobně, s tím, že ty cíle jsou v podstatě jednoduchý. Tím prvním cílem je posilování přenosu informací, aby jsme všichni věděli, co se kde děje, protože to mnohdy dost haprovalo a ten přenos informací úplně nefungoval, aby jsme byli nějak koordinovaní. Plus ten druhý cíl, který považuji ještě za důležitější, to je potom společná práce právě na nějakých koncepčních materiálech nebo nějakých dokumentech, které by pak měly vlastně formovat i tu vzdělávací politiku v oblasti digitálního vzdělávání. A samozřejmě ještě, pokud byste někdy měli zájem na ten výbor zavítat, tak jsou vám dveře otevřené, tím spíš pokud byste tam třeba chtěli i něco představit, nějakou aktualitu z oblasti digitálního vzdělávání. Ten prostor tam máme a budu za to samozřejmě rád. A tím končím, možná jsem asi trochu přetek, tak se omlouvám. Děkuji, ty jsi možná nevědomky udělal takový můstek, protože jsi shrnul několik bodů, o kterých jsme se tady domlouvali nebo věnovali se jim dopoledne nebo teď v těch předchozích příspěvcích, protože tady nemohl být, a rovnou si přešel k tomu, k té umělé inteligenci. Je nějaký dotaz na téma, která tady měl Martin Ulovec? Já možná jeden... Tamhle jsem viděl zvednutou ruku. Já myslím, že to byl jenom posunek na kolegyni, ne na tebe. Ale já na tebe jeden dotaz mám. Ty teď děláš vysokou politiku, minimálně tu vzdělávací, a sedíš v kabinetu ministra. Vysvětli tady učitelům, jak se liší kabinet ministra od kabinetů, ze kterých přijeli. Jo, já teda už nesedím v kabinetu ministra, tím, že jsem byl ustanoven do pozice zmocněnce, ale... Když bych to měl popsat nějak zjednodušeně, tak kabinet ministra je v podstatě podpůrný aparát, který by měl tomu ministrovi pomáhat plnit to politické zadání, který se domluví i na úrovni vládní koalice. Já tam jsem vlastně trochu spíš jako na apolitický úrovni, ale zároveň jsem za Pirátskou stranu gestorem pro vzdělávání, takže se pak účastním i těch politických jednání,
třeba i těch jednání o rozpočtu, což bylo velmi zajímavá zkušenost, musím říct. Moc děkujem. Já taky děkuju.